Od malečka jsem milovala líčení. Maminka používala Dermacol a já s ním vyrostla. Mám ráda make-up, fixku na oči a pětidenní lak. Spoléhám se na dlouhotrvající a voděodolnou kosmetiku Dermacol. Zaručeně vydrží extrémní podmínky při tréninku i na závodech. Je pro mě důležité být upravená a vůní obklopená po celý den. Dermacol a já vyhráváme srdcem.